Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa a jelikož domeček, který vidíte za mnou, jsem vymýšlel v nějakých 15 letech a teď už to budou přibližně 4 roky, co v domečku bydlím, tak za tu dobu jsem přišel na spousta věcí, které bych udělal jinak a taky spousta věcí se pokazilo, tak se spolu pojďme dneska všechny ty faily ukázat. Začneme hned takhle venku a to fasádou. Hodně lidem se to líbí, jak je to takhle šedý, mně se to vlastně taky nějakým stylem líbí, ale to, co se mi nelíbí, je, že to všude šedne jinak. Mně by vlastně ani nevadilo, kdyby ta fasáda byla všude pěkně stejně šedá, ale tady dole jak kape voda, tak tam je víc šedá, tady nahoře je méně šedá, ještě jsem to natřel nějakým blbým lakem, což tomu vlastně vůbec nepomohlo. Takže se to teď vlastně loupe a celou fasádu budu v létě brousit, aby zase měla svoji původní podobu. Protože tady máme porovnání, kdy takhle ten domeček vypadá, když je úplně novej, a pak za pár let už vypadá takhle. Kdybych vám měl dát jednu radu, tak se nikdy nestěhujte do rozestavěného domečku, protože já jsem si říkal, že se do ní nastěhuju a pak si udělám okapy a bohužel jsem se k tomu ještě vůbec nedostal, protože jak se člověk nastěhuje do toho domu, tak už nemá takovou motivaci na tom domku něco dělat. Takže vlastně na tomhle domku mi chybí udělat okapy a ještě tady venkovní světlo, což vlastně budu dělat společně s celou rekonstrukcí domečku, k čemu se dostaneme vevnitř. Další věc, kterou budu předělávat, je tady ta terasa, protože jsem zvolil takovýhle divný plastový prkna, ještě k tomu se mi i blbě přidělával a zároveň se mi to vůbec nelíbí, jak je to černý, tak na tom jde vidět všechen bordel, zároveň už se celá ta terasa kroutí a budu ji dělat celou znova. A teď už se můžeme přesunout dovnitř. A začneme hned takhle u vchodu, kde je poměrně dost chyb. Tyhle okna jsou jeden velký průser, protože za prvý jsem zvolil poměrně levnou firmu, vlastně nejlevnější okna, který jsem na trhu našel a hned asi po týdnu se mi takhle rozbila klika, už jsem ji asi 3krát reklamoval, bohužel je to vždycky úplně stejný a hned se to vždycky zase rozbije. No ale to horší je, že jelikož celý domeček je vypodložený jenom takovýhlema betonovýma dlaždicema, tak se bohužel propadá. A pak se vlastně křiví celá konstrukce domečku a tím pádem to nejvíc odnáší tady ty největší okna. Což pak znamená, že celý ten rám je vlastně křivej a tady můžete vidět z nějakého úhlu, že tam je úplně mezera, takže tady to úplně profukuje. Tím pádem těmahle dveřma sem táhne strašně zimy. A řešení je takový, že já vlastně celý domeček vyzvednu heverama, vypodložím zase, srovnám a tím pádem se pak můžou i vlastně celý okna seřídit a zase už to bude na nějakou dobu lepší, než se zase domeček trošku propadne. Je to taková nekonečná práce, ale bohužel to už teď jinak úplně udělat nejde. Na druhém domečku už to mám jinak, tam mám vybetonovaný patky, takže ten už se vůbec nehne. Ale věc, která mě nejvíc štve, tak je podlaha, protože tady mám vlastně naklikávací vinylovou podlahu a to opravdu nebyl dobrý nápad, protože pod tím mám vlastně podlahový topení a to vlastně v každém technickém listu vám řeknou, že tohle je úplně nejhorší kombinace, já jsem to bohužel nevěděl, takže jsem to tam takhle naházel na to podlahový topení, což znamená, že ještě tady, jak je tady u vchodu poměrně dost vlhkosti z bod a tak dále, tak se to prostě okamžitě vlastně takhle skroutilo, vypraskalo a teď už to tam drží možná tak jenom trošku, takže to je položený, jinak už by celá ta deska šla vyndat. Takže tohle, kvůli tady tomu já budu muset vlastně celý domeček dát pryč všechen nábytek a celý domeček opravit a asi sem dám nějaký lino nebo něco jiného, protože ten vinyl opravdu na to podlahový topení není nejlepší volba. Další takový fail, který bych ale asi neměnil, jsou sádrokartony, protože to taky souvisí s pohybem toho baráku, jak se vlastně celý kroutí, tak pak ty sádroše vlastně praskají. Ale zároveň mně se to fakt jako líbí a teď, až budu celý domeček rekonstruovat, tak to vlastně jenom zatmelím a pak si myslím, že už jak se ten domeček celý zafixuje, tak už to tolik praskat nebude. A vlastně se mi to natolik líbí, že bych to asi jinak nedělal, i když samozřejmě nějaký jiný řešení bude, ale v druhém domečku to mám stejně. Takže určitě můžete napsat, jak byste to udělali vy dolů do komentářů. S málo prostorem v těchto domečkách budete vždycky bojovat, ale jestli je tedy něco nedomyšlený, tak je to tady ten trojuhelník, který vlastně když lezete dolů po těch schodech, tak se tady musíte takhle blbě vyklonit, že vlastně skoro spadnete až dolů. Takže tohle bylo trošku nedomyšlený, už když jsem celý ten domeček stavěl, že vlastně když člověk leze dolů, tak se musí hodně skrčit nebo se musí takhle vyklonit a je tady to fakt trošku nebezpečný. A vlastně stačilo jenom tady tu rovnou část té ložnice ještě posunout vlastně až někam sem, kde je to světlo a bylo by to úplně pohodlný slezení dolů. Takhle to vlastně bylo blbě domyšlený a tím pádem se tady teď dolů leze poměrně neprakticky, ale už jsem se na to zvykl a už vlastně mi nic jiného nezbylo, než si na to zvyknout, protože celý domeček kvůli tomu předělávat určitě nebudu. Takový dost nepříjemný detail jsou tady ty zásuvky nad sporákem, protože to tak opravdu být nemůže, nemělo by to tak být a
Akorát v tu dobu, když mi bylo těch 15, 16, tak jsem úplně neuměl domyslet všechny souvislosti celého domečku a tady to byla jedna z těch věcí, na který jsem vlastně přišel až skoro při dokončení domečku, kdy už to nešlo úplně moc dobře změnit. Takže to takhle teď je, ale kdybych to dělal teď, ten domeček, tak bych zásuvky dal buď tady na tu stranu, anebo úplně na druhou stranu celý kuchyňský linky a bylo by to úplně v pohodě. S mýma nepovedenýma zásuvkama ještě nekončíme, protože tady ve skříni mám jednu úplně nevyužitou zásuvku, kterou jsem vlastně ještě ani nezapojil a ani to dělat nebudu, protože je to ve skříni s oblečením, protože jsem si myslel, že v těchto místech nebude tahle veliká skříň, ale ještě sem bude pokračovat linka, ale už by byla zbytečně veliká, tak jsem tady radši udělal tady tu velkou skříň a je to mnohem víc praktický. Jak už víte, tak tyhle schody opravdu miluju, ale je tady jedna věc, kterou bych teď už takhle neudělal a to jsou typonové dveře, protože vlastně kdykoliv tady jdete a omylem štrejchnete, tak se vám takhle otevřou ty dveře a je to trošičku otravný, takže dneska už bych to vyřešil asi trošku jinak, ale zároveň tady to je hodně designový, tím, aby tam vlastně nebyly úchytky, tak se to udělalo takhle a vlastně je to jenom taková věc, která mě trošku otravuje, ale na to, jak se mi ty celý schody líbí, tak mi to zas tak nevadí. Pak tu mám jednu takovou zbytečnost a to je televize, kterou jsem si tam pověsil, použil jsem ji tak dvakrát, té doby tady jenom visí, už ani nevím, kde mám ovladač a až budu celý domeček znova malovat a rekonstruovat, tak ji dám pryč a už si ji sem opravdu dávat nebudu. Ve své koupelně jsem chtěl mít z nějakého důvodu, už ani nevím proč, vanu a musím říct, že to byla opravdu blbost, protože je to fakt nepraktický a místo toho by bylo mnohem lepší sem dát sprcháč, protože stejně jsem se v té vaně nikdy nekoupil, protože má jenom metr, takže tam stejně vždycky jenom stojím a sprchuju se a mnohem lepší by bylo tady mít prostě sprchu se zástěnou a bylo by to mnohem větší ta koupelna, vzdušnější a mnohem víc by to bylo praktický. Pak jsou tu takové věci, které se časem zničily, jako tady třeba zeď okolo sporáku, kdy tady vyprskl nějaký olej, nebo třeba tyhle ty dveře do koupelny, kdy to zrcadlo se takhle zasekne o tu obložku, která se z nějakého důvodu skřivila, takže já když chci otevřít dveře, tak to udělá takovouhle blbou ránu, takže se to bude muset vlastně celý taky odlepit, vymontovat a zase opravit a udělat znova. Taky se mi v koupelně vyrval tady věšák na ručníky, takže to taky budu muset zatmelit a už ho tam asi dávat nebudu, nebo použiju nějaký lepší moždinky, ale zase nemůžou být úplně hluboký, protože tady hned zatím jsou tady ty šoupací dveře, takže se nemůžou poškrábat skrz ty šrouby. A ještě se mi z nějakého důvodu, a to vůbec nevím proč, takže to určitě můžete napsat dolů do komentářů, tak se mi v koupelně mezi těma dlaždicema úplně vypraskala a vypadala ta spárovačka. Takže fakt tady to vůbec nevím, proč se stalo a určitě, jestli s tím máte zkušenosti, tak budu rád, když mi to napíšete dolů do komentářů. Tohle sice není takový fail, ale taky to do tohoto videa ještě zařadím, ale když jsem vlastně celý domeček stavěl, tak jsem už neměl úplně dost peněz, ale jinak tady vlastně tady ty schody ještě měly pokračovat vlastně tady a tady měly být ještě takhle skříně a tady to měla být vestavěná lednice a mělo to být hezky vlastně jeden takový kus nábytku. A druhá skříň, na kterou jsem neměl peníze, je vlastně tady v tom trojuhelníku, kdy tady to mělo být taky zakrytý celý a tady měly být vlastně taky ještě takový skřínky a aby to bylo hezky taky celý uzavřený. Takže to taky budu dodělávat teď snad v létě. A takový vlastně nejvíc otravný problém tady je s tím, že je tady málo izolace, ale zároveň už jsem jí tady víc dávat nemohl, protože tady mám nějakých 15 cm izolace, což je vlastně skoro nejvíc, co jsem do tady toho domečku mohl dát, ale i tak se ten domeček v létě strašně rychle ohřeje, takže tady mám strašně rychle obrovský teplo, že se tady skoro, jako dá se tady vydržet, otevřu si tady okna a je to jako příjemný, ale je tady poměrně velký vedro a v zimě zase je tady velká zima, takže musím hodně topit podlahovým topením a hodně toho tepla prostě utíká pryč. Když si tady zase zatopím tady těma kamnama, tak tady mám v tom malinkém prostoru za půl hodinky takový teplo, že zase musím větrat, takže to teplo je tady velký problém, protože buď je tady moc velký vedro, nebo je tady moc velká zima a zase když si tady těma kamnama zatopím, tak tady mám večer úplně hezký teplo, nebo dost velký teplo, větrám, takže, ale je to hezký, je to příjemný, ale ráno, jak rychle ten barák vychladne, tak tady zase mám nějakých 15-16 stupňů, takže to musím dohánět tou podlahovou folií, tím podlahovým topením, který mi tady drží nějakých 20-21 stupňů, ale pak ty náklady, protože
to je na elektřinu to topení, takže ty náklady pak na to topení, i když je to takhle malý domeček, tak jsou poměrně vysoký. Takže v létě mě vlastně čeká celý domeček, jak zvenku, tak zevnitř zrekonstruovat. Takže vlastně budu vyměňovat podlahu, budu tady malovat, venku budu dělat novou fasádu, terasu a vylepším všechny věci, které jsem udělal špatně nebo které už se pokazily. Takže a určitě to budu dokumentovat na tomhle YouTube, takže moc děkuju, že jste dokoukali to video, zároveň můžete napsat, co by vás zajímalo v dalších videích. Vám chci moc poděkovat za všechny krásné komentáře, které jste psali v minulém videu, budu se snažit na co nejvíc jich odepsat, protože jsou opravdu krásný a moc si toho vážím. Taky děkuju za každý odběr, protože už nás je tady 3000 za poměrně malou chvilku, což je úplně neuvěřitelný, jste opravdu skvělí a mějte se krásně a uvidíme se zase brzy u dalšího videa. Ahoj!